Každého z vás zdravím, bratři i sestry. On va commencer notre union Začneme naše shromáždění. sur les regards du Seigneur. Před tím zrakem Božím. On va demander au beau-frère Nicodème de prier le Seigneur. Roman se odevzdal shromáždění Božím. Chvála tě, Pane Ježíši Kriste, prosím, Pane, za tady toto shromáždění, Pane, aby si požehnal, Pane, aby si vymykal těch přinášet tvoje svaté slovo. Pane, chválí, Pane, kdo to zpívat, Pane Ježíši. Prosím za svědectví, Pane, Boha. Prosím tě, Pane, tady to program, Pane, vzhledný, jak ty sám chci, Ježíši Kriste. Tak prosím, Pane, všichni to vkládám svatým rukou. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Oui, nous sommes l'Église de Dieu. Oui, nous sommes l'Église de Dieu. Tout le monde parle de lui. Tout le monde frappe des mains. Il a sauvé de nos péchés. Il nous remplit de son Esprit Saint. Nous emmener au paradis. Alléluia. Alléluia. Oui, nous sommes l'Église de Dieu. Oui, nous sommes l'Église de Dieu. Tout le monde parle de lui. Tout le monde frappe les mains. Il a sauvé de nos péchés. Il nous remplit de son Esprit Saint. Nous emmener au paradis. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Chválíme našeho Boha. Amen. Gloire à Dieu. On peut écouter la campagne de notre ancien livre et nous dire un petit mot. Nikol nám řekne pár slov. C'est une joie Frejda, d'être ici. ty vlastně. Má radost, že je tady. Amen. De voir toutes mes sœurs. Napsal mi repeniat, lesquels, Že můžu vidět všechny moje sestry, které jsou tady. Vous savez, ici, il y a quelques années qu'on vient. Dynamique Kalpar, Berchal, Schwana, ty Fademen, Víte, už je to pár let, co tady jezdím, jo? Et maintenant, ma fille, elle est mariée avec un serviteur missionnaire. Moniškána, Měličajna, on díle se dnes, ty dináry, ty misionárina. A teďka její dcera vlastně taky je vdaná za misionáře. Et mon garçon aussi, il est marié. Miročávona, on díle spes. A její syn se taky vdal, neoženil. Et dimanche, on a la joie de les accueillir. Kurko, ale nandikaja Frejda, vai ty Belerina, Jon Fademen, A v nedělu budeme mít radost, protože oni přijedou. Amen. Je bénis Dieu parce qu'on sert Dieu depuis quelques années. Vajro, Develdren, vai ty Mer, Chapra, Fono Devel, Kalčun, Parberšina. Děkuji Bohu za to, že už je to pár let, co oni pracují pro Boha, ale on pracují pro Pana přes 40 let. Le Seigneur, il nous a jamais laissés. O Jezus mu kesmen niga peral. A Bůh je nikdy nenechal, aby prostě padli. On a eu des épreuves, Desmen byli na proby, Je pravda, měli zkoušky, on a eu des malades, desmen byli na nasele, byli nemocní, měli nemocní kolem sebe.
Le Seigneur, il a toujours répondu à nos prières. Aber wo der nesmíme jít magdán Maro Petrebel. Ale Bůh vždycky odpovídal na jejich modlitby. Amen. On est heureux d'être parmi vous Am Freitag je vás máš právo menge. Jsme radostní, že můžeme být tady mezi vámi. et on veut vous apporter beaucoup d'amour. Umer kaman das to menge na bud kamledan. A my vám chceme taky dát hodně lásky. Amen. Pán vás Bůh požehná. Amen. Voilà, gloire à Dieu. Merci pour ce beau témoignage. Chválíme Boha. Děkujeme za to svědectví, které jsme slyšeli. Krásný. C'est une grâce de Dieu de voir des gens aussi fidèles. Je to z té milosti Boží, že vidíme takhle ty svobodní lidi. C'est là qu'on voit réellement l'amour de Dieu. Protože, a tady potom vidíme tady tuhletu opravdovou lásku Boží. On peut écouter la chorale des sœurs, nous chanter un cantique. Holky, pojďte zaspívat. Merci Seigneur pour ce beau chant, pour la gloire de Dieu. Děkujeme Bohu za tu krásnou chválu. Je voudrais vous expliquer une expérience que j'ai vécue il y a quelques années. Je to pár let zpátky, kterou dal zkušenost, za kterou by se s námi oni podělit. À travers mon garçon de 7 ans. Skrze jeho syna, který má 7 let. Il y a quelques années, pendant le premier confinement, Když začalo ta první, tady ta fáze toho covidu, nebo jak to říct, je ne sais pas comment ça s'est passé ici, mais en France, on vivait bizarrement, on était tous... Nejde, jak to bylo tady u nás, ale u nich ve Francii to bylo hodně těžké. Et mon fils, il a resté enfermé toute la journée, il était assez agité. A jeho syn už byl z toho úplně nervózní, protože furt byl zavřený doma. Et comme on l'a sorti dehors, il a couru de tous les côtés. A když ho pustil ven, tak všude utíkal a tak. Et il a voulu aller voir son papou, mon beau-père, en face de moi. A chtěl navštívit svého dědu, ten chlapeček. Il a monté sur un petit banc et il est tombé. Et tout A šel na le takovou monde malou židlu a tam spadl. A každý prostě křičel, jako by z křesla, nebo jak to říct. Et moi, j'ai resté dans le camping sans bouger. A on zůstal ve svým tady tom karavanu a nehnul se sama. Et j'ai demandé à ma femme de m'amener mon petit. A řekl svoji ženě, ať mu donese svého syna. Et quand j'ai vu mon petit, j'ai vu qu'il avait vraiment mal. A když viděl svého syna, tak viděl, že má opravdu velkou bolest. Et à cause du Covid, on avait peur d'aller à l'hôpital, mais on a été quand même. A skrz ten covid se bali prostě do nemocnice, ale přesto všechno šli. Et arrivé à l'hôpital, ils ont passé une radio. A tam udělali rentgen. Et il avait l'os de l'épaule cassé de clavicule. A tam vlastně ukazuje, tak tam měl zlomenou, tak myslím klíční kost se tomu říká, měl zlomenou. Le docteur nous a dit qu'il allait avoir beaucoup mal et que fallait pas le brusquer. A ten doktor řekl, že musí dávat na něj velký pozor, aby prostě s tím asi moc nehýbal, protože bude mít velké bolesti skrz to zlomení. Ça qui était bizarre, c'est que j'ai même pas pensé prier par lui. Ale co je zajímavé, že prostě zvláštní, že vůbec nepřemýšlel nad tím, aby on se pomodlil za svého syna. Il avait environ 3-4 ans, il parlait pas trop bien. A on měl 3-4 roky v té době, jeho syna moc dobře nemluvil. Et le lendemain matin, ma femme, elle l'a lavé. A den potom vlastně jeho žena koupala to dítě, toho chlapečka. Puis elle faisait tout doucement pour y enlever les habits. C'était vraiment... A dala strašně velký pozor, když mu vlastně třeba sundávala to tričko nebo takhle, když prostě mu dávala tomu ty věci. Et le petit nous a dit qu'il y a une personne qui est venue hier, qui était habillée tout en blanc.
A ten syn řekl, že tam byl nějaký muž, který byl úplně oblečený v bílém tady tom oblečení. Et qui lui a dit, Noam, j'ai réparé ton bras, t'as plus mal. Un pedeso cava morș, Noam, care l-a escoceavă, mei cam papse cam smișo tiri musi, un veltuke buke duc. A jeho syn se jmenuje Noam a on řekl, že ten muž mu řekl, že mu udělá znovu, aby jako to měl v pořádku, tady tu kliční kost, a aby neměl žádnou bolest. Et on y croyait pas trop. Mer pa časga so buta popo. Oni tomu moc nevěřili. Et le petit lui-même, il a dit, ma mère, je peux lever ma main qui n'est pas cassée. Un pesodik miri mama na šazo miri vas te da argument. A on řekl, ty chlapeček, že mám, můžu zvednout tu ruku, která jak kdyby nebyla zlomená. Il dit, elle est cassée, il dit, regarde maman, je lève ma main. Un dikaya li pagini, un diknina kaya zola. Jo, tu jednu, která není zlomená, a potom řekl, dívej, a tady to je ta, co je zlomená, tak můžu zvednout bez problémů. On a appelé les docteurs, ils ont dit que c'était impossible qu'il pouvait lever sa main. O doktaria care se ranion, pene se iga meglia te jo pa šaze lo peskiva. A ty doktoři je zavolali a řekli, to není možný, že aby váš syn zvedal tu ruku. Et là, on a commencé à croire au miracle de Dieu. Kate pa čama pipundra. A tady jsme uvěřili v ten zázrak Boží. Amen. On a repassé une radio 4-5 jours après, l'os était complètement soudé. Škar pan ždive sa pal, an kam papse kaya bilta, on kava klochoj so kam smišlo papse. A 4-5 dní potom udělali znovu ten rentgen a ta kost byla zase v pořádku. Amen. Même un petit bébé peut croire au miracle de Dieu. Kava men kala tikne čave naši pačin na pipundra v modeli. A i ty malé děti můžou uvěřit ten zázrak Boží. Et je remercie Dieu pour ça. Chváli Boha za takovou. Amen. Halleluja. Eddie, tu nous chantes pas ton petit cantique? Ah, manga flori, si kam mai dilo peskidi. Amen. C'est bien? Udělal takovou chválu, on složil. Francouzsky to složil, zaspal to francouzsky. A chtěl ty chvále se zpívá. Ta veškerá ta úcta a chvála jde mojemu Bohu. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Chvála Pánu. On peut écouter ta première. Teta Anča nám může říct něco, nějaký svědectví nebo něco. Je pravda, že trpím pořád vysokou zátěž. Že Čačo, že ne je díla ima kava tension. Byla jsem několikrát na nemocnici. Torkate? Že jsem byla několikrát na nemocnici. Jestli šum budkopiani špitálna, A na pohotovosti. onina ankava ambulancion karte. Jsem ráda, že mi takhle drží aspoň. On heli froti devel, eugerulan lakrevas, leskrevas. Nemusím jít do nemocnice. Ty bokti garjali ani špitála. I devel vajrotu membre. Amen. Amen.
d'être ici ce soir. echt vrij groot in kein. Jsem opravdu radostný, že můžu být tady. Je le dis sincèrement, ça bénit mon cœur. Maar echt moet ik kiezen ben voor mijn jeet, bij een rodjit. A opravdu to říkám z hloubky svého srdce, že to žehná moje srdce. On peut écouter encore une Amen. expérience. Si šunano ki farunga, Můžeme si poslechnout další tady tu zkušenost nějakou? On va écouter Prudence nous dire un petit mot. La femme du pasteur. Poslechneme si Prudence. Amen. amen. To vaše každý. Řeknu vám zkušenost, kterou jsem udělal. Dire une expérience que j'ai fait. Byla malá, měla v té době 10 let. J'avais à peu près 10 ans. A slyšela tady tu chválu, kterou jsem teďka já zpíval. Et j'ai écouté la musique qui vient de la chanson qui vient de chanter maintenant. A nemůžu vám to ani říct, jak je to možné, jak se to stalo. Ça veut dire comment ça s'est fait parce que c'était impossible que j'écoute cette chanson. A nevím, jestli to byl pastor, misionář, nebo kdo to byl. A ani nevěděla o tom, co to je být pastorem, nebo o nějakém pastorovi, nebo misionářovi, a tu práci ve světě vůbec neznala. Je ne sais rien des choses de Dieu, les choses missionnaires ou autres. A tahle ta touha přišla do mého srdce. A na papír si ona něco napsala. J'ai commencé à écrire quelques paroles sur un papier. A ona řekla, Bože, dej, tam bylo napsáno, ať může přijít ten den, kdy můžu jezdit do těch cizích států. J'ai écrit, Seigneur, permets un jour que je puisse voir le travail dans les pays étrangers. Je pravda, hodně roku prošlo. C'est vrai que beaucoup d'années ont passé. A někdy prosím něco, prosíme od Boha, a pak na to zapomeneme. Des fois, on demande des choses et on oublie ce qu'on a demandé. Ale Bůh ho Et Dieu nezapomene. n'oublie pas. Amen. A je to 3 roky zpátky, když tady byla s nějakýma sestrama z Francie. 3 ans derrière, on était venu là avec quelques sœurs de France. A oni s těma sestrama zpívali tuto chválu. Avec les sœurs de Lomouk aussi, nous avons chanté cette musique-là. A tady jak stojí, tak všechno jí prošlo prostě hlavou, tou myšlenkou jí všechno si jí tak vzpomněla. Aujourd'hui, je suis là et quand j'ai écouté cette musique, et ben, ça m'a rappelé toutes ces choses-là. Je pravda, někdy je to dlouhý, co prosíme od Boha, než to přijde. Des fois, c'est vrai qu'on demande, ça prend du temps à s'accomplir. Ale Bůh ví, v jaký čas to má dát. Dieu Amen. donne son temps à lui, qu'on le sait qu'il faut donner. A do pomoci požehná. Amen. Halleluja. Amen. Je suis limité en chant. Nicodème. Allez, à
Děkujeme Bohu za ty mladí. C'est important de prier pour la jeunesse. A tohle je ta nejdůležitější věc, aby jsme se modlili za ty mladí. Amen. Et d'élever ses enfants dans la voie de Dieu. Abyste vychovali své děti na té cestě Boží. Moi, personnellement, j'essaie le plus possible d'élever mon petit dans les A on dělá všechno, co je možné v jeho silách, aby jeho syn, aby ho vychovával v těch božích věcech. Et cet hiver, il a 7 ans, il recherchait le baptême du Saint-Esprit. A on teďka bude mít v zimě 7 let a on hledal, jak prostě, aby byl pokřtěn v Duchu Svatým. Et il était baptisé du Saint-Esprit. A byl pokřtěn v Duchu Svatým. C'est important d'élever ses enfants dans les voies de Dieu. A to je hodně veliký, aby jsme přinášeli svoje děti na tu cestu Boží. On va écouter le dernier cantique Poslechneme si poslední chválu et on va laisser la place à la parole de Dieu. a necháme myslet o tom nejdůležitější, a to je Boží slovo. Canalico,
a écouté. Un, deux. Je voudrais qu'on prie le Seigneur avant de commencer cette réunion. Je voudrais qu'on ne mette pas cette réunion dans les mains d'un homme. Parce que la main d'un homme est faible. La main d'un homme peut casser. Parce que la main d'un homme, elle ne peut pas tout faire. Mais je voudrais qu'on mette cette réunion dans la main de celui qui peut tout faire. Et celui qui peut tout faire, il s'appelle Jésus. Il est au milieu dans cette soirée. Et je voudrais qu'il prenne tout en tout. Avec Nicodème et le Seigneur. Wenn wir kamen von Gnade, wir kamen von Garatives, dort geht hier Rolat, wir lassen schon werden, wir lassen hier Rodinari, Brochel, hier Gnade, wir werden jedes Rolat, wir werden alles Projekt, wir werden hier Rolat, wir werden tout choix, wir werden tout, Crema, Rogi, hier Rolat, wir werden la Chisova, wir werden Rogi, wir werden Obstor, Rogi, wir kamen von Gnade, wir lassen was Jesus. Amen. Merci Seigneur, Dieu soit béni. J'ai marqué sur ma petite feuille. Le seul remède, c'est Jésus. Le remède. Un remède, c'est un médicament. Quand on est malade, on doit prendre l'antibiotique ou le médicament qui convient pour guérir de l'étranger. Et comme on parle d'un remède, un remède, ça sert à guérir le problème, à résoudre le problème. Le remède sert à résoudre peut-être un problème peut-être physique. Des fois, il y a des situations qui sont compliquées. Et là, il faut trouver une solution, il faut trouver un remède. Parce que la situation est tellement compliquée qu'on ne peut plus rien faire. Et c'est pour ça qu'il faut un remède. Au coronavirus, il a fallu un remède. En premier, les docteurs étaient limités. Ils ne savaient pas quel antibiotique prendre. Et après, ils ont trouvé l'antibiotique. Ils ont trouvé le remède. Et j'aimerais vous dire que là où l'homme est limité, parce qu'il y a des maladies qu'on ne peut pas guérir. Il y a des situations qu'on ne peut pas rétablir. L'homme ne peut pas guérir certaines maladies. L'homme ne peut pas rétablir certaines situations. Mais j'aimerais vous dire que le seul remède qui peut résoudre toute situation, il s'appelle Jésus. Car la parole de Dieu nous dit que le sang de Jésus nous purifie de tout péché. Et j'aimerais vous dire aujourd'hui, il y en a beaucoup qui sont atteints de cette maladie qui s'appelle le péché. Et personne n'a pu trouver le remède. Mais Jésus est descendu. Et il a versé son sang pour nous. Il est le remède.
Donc, est-ce que tu as besoin de ce remède ce soir? Takže co ty potřebuješ dneska večer jako léčbu? Est-ce que tu as besoin du sang de Jésus-Christ qui coule sur ta vie? Tu krev Ježíše, která bude týct nad tvým životem. Est-ce que tu as besoin du sang de Jésus qui purifie tes péchés? Tu krev Ježíše, která očišťuje ty hříchy. Qui peut arranger tes fautes, tes Která problèmes? může tak vlastně spravit vlastně znovu ty tvoje problémy a ty tvoje chyby. Des fois, tu as commis beaucoup de choses, Možná si zkoušel spoustu věcí, mais Jésus-Christ veut t'en libérer ce soir. ale Ježíš, on tě chce osvobodit. Jésus-Christ veut te purifier, veut On t'aider. tě chce očistit a chce ti pomoct. C'est par son sang que nous sommes lavés et Je to purifiés. skrze jeho krev, skrze kterou my jsme očištěni od našich všech hříchů. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Amen. Et je voudrais vous parler aussi, j'ai marqué, hein, Chci vám ještě mluvit, taky jsem si tady je voudrais poznačil. vous parler de la douleur Chci vám tady mluvit o que le péché bolesti, produit dans l'homme. kterou tvoří hřích Et je pro voudrais člověka. faire une lecture, je vais lire et après Mirek va la lire. On va la Potom lire chci aussi. tady přečíst kousek z Bible a Mirek nám to přečte. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour cultiver et pour le garder. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme: tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras certainement. Allez, Mirek. Kaj vyskúkova? Au Rechtopour, Jeunesse. A vám kapitola? Capitola 2, verseta 15. Víc 10. Je to Genesis, 2. kapitola 15 až 17 a tady se píše: Hospodin Bůh postavil člověka do zahrady v Edenu, aby ji obětoval a střežil. A Hospodin Bůh člověku přikázal: z každého stromu zahrady smíš jíst, ze stromu poznání dobrého a zlého však nejest. V den, kdyby z něho pojedl, propadneš smrti. Amen. On connaît cette histoire. Všichni známe tady tu příběh, Dieu a formé l'homme de la poussière de la terre. že Bůh stvořil člověka skrze ten prach Et il le plaça dans le jardin d'Éden. a umístil ho do té Getsemanské zahrady. Et Dieu a donné des ordonnances à A Adam. Bůh dal ty příkazy tomu Adamovi. En un mot, lui a dit ce qu'il devra faire et ce qu'il ne devra pas faire. A řekl mu vlastně, co má dělat a co naopak nemá dělat. Il a dit: Adam, tu pourras manger de tous les arbres du A jardin. on řekl, Adame, ty můžeš jíst ze veškerého stromoví z této zahrady. Mais il y a un arbre qui est au milieu du jardin, celui-là tu n'en mangeras pas. Ale je ten strom, který se nachází uprostřed zahrady a z tohoto stromu ty nesmíš jíst. Car le jour où tu en mangeras, tu Protože mourras. ve dne, kdy ty z tohoto stromu pojíš, tak Certainement. umřeš. Určitě zemřeš. C'était sûr. To je jisté, to byla jistota. Et on connaît l'histoire que Dieu forma aussi une aide à Adam, c'était Ève. Známe ten příběh, že vlastně Bůh stvořil Adamovi pomoc a to byla Eva. Et puis Adam lui avait transmis les informations qu'il avait A reçues de Dieu. Adam jí přenesl veškeré informace, které on sám držel od Boha. Que si elle mange de l'arbre, elle va Že mourir. jestliže pojí z tohoto stromu, který byl uprostřed té zahrady, tak musí zemřít. Mais l'homme est toujours attiré où sait qu'il n'a pas le droit d'aller. Člověk je vždycky vlastně přitahován tím, kam právě nemá jít, anebo co nemá dělat. Notre corps qui est poussière, notre chair, Naše tělo, které je pouhým tím prachem, elle veut toujours désobéir. chce vždycky být neposlušný. Elle veut toujours faire le mal. A chce vždycky škodit, dělat zlo, špatně. Elle veut toujours aller là où on n'a pas le droit d'aller. Vždycky tam, kam nemá právo vůbec jít. Parce que ça, c'est le corps, c'est la chair. Tohle to je to tělo, to je to maso naše. Et la Bible, elle nous dit A Bible nám říká, que la chair a des désirs contraires à celles de l'esprit. že ty touhy toho těla jdou v protikladu touhám ducha. Et l'esprit aussi, elle a des désirs pas pareils que la chair. A duch naopak má také vlastně touhy, které se neshodují s touhy toho těla. L'esprit veut louer Dieu Duch chce chválit Boha, et la chair désire les choses du ale monde. tělo žádná věci z tohoto světa. Et puis Adam, Ève, qu'est-ce qu'elle a fait? Elle était tentée par la chair. Co Eva udělala? Ona byla vlastně pokoušena tím svým tělem. Elle était où c'est qu'elle n'avait pas le droit d'aller. A byla tam, kde neměla být. Et comme on va dans un lieu où c'est qu'on n'a pas le droit d'aller, A když jdeme na místo, na kterém nemáme co dělat, na které nemáme jít, ben dans cet endroit, il y a le diable et ses tak démons. v tomhletom místě se nachází ďábel se svými démony. Satan était près de cet arbre A Satan byl blízko tohoto stromu. et lui a dit: Dieu a-t-il réellement dit A on tam vlastně řekl, je pravda, že řekl Bůh, que si tu manges de l'arbre, tu vas že mourir? pokud ty pojíš z tohoto stromu, tak umřeš.
Et elle va répondre, mais pas tout à fait comme Adam a dit. A Eva odpověděla ne úplně tak, jak ji řekl Adam. Elle va dire, Dieu a dit Ona tam odpověděla, Bůh řekl, de ne pas en manger de peur de mourir. De ne pas en manger parce que peut-être on va mourir. jo, ona tam řekla, že nemáme z tohoto stromu pojíst, protože možná umřeme. Mais Dieu, il n'avait pas dit à Adam, peut-être tu vas mourir. Ale Bůh nezdělil Adamovi, že možná on umře. Il a dit, le jour où tu en mangeras, tu On mourras řekl, certainement. že jednoho dne, pokud ty pojíš z tohoto stromu, tak určitě zemřeš. Et la parole de Dieu nous dit que le diable tord le sens des Écritures. A Bible nám říká, že vlastně ďábel, on jakoby křiví to písmo, že on ho, jak to říct jinak? Il déforme le sens des Écritures. No, že to prostě jak kdyby překrucuje. Et comme l'ennemi parle à notre esprit, A víte, když nepřítel promluvá do našeho il faut pas nourrir nos pensées, tak nesmíme mít krmit ty naše parce myšlenky, qu'il est menteur protože on je lhář et il est le père du a mensonge. on je otcem té lži. Et il a 6 000 ans d'avance sur toi. A on už má 6 000 let před tebou. Peut-être quelque chose de bien, Možná něco il peut dobrého. te faire croire que c'est pas bien. On potom, to, co je vlastně dobré, on ti dá, že ty věříš, že to je špatné. Donc il a fait croire à Ève qu'elle pouvait manger de Takže cet arbre, on c'était tam pas grave. vlastně dal jakoby věřit té Evě, že když sní z tohoto stromu, takže to nevadí, že to nic se nestane. Elle a mangé de ce fruit, A ona pojedla z tohoto elle l'a ovoce. donné aussi à Adam, A dala také nabídla tomu Adamovi. et Adam aussi a A mangé de ce fruit. Adam také vlastně opustil směru z tohoto ovoce. Et il a désobéi à la parole de Dieu. A on tímhletím neposlechl Božímu slovu. Et la Bible nous dit, A Bible nám říká, à cause de la désobéissance d'un homme, že skrze tu neposlušnost člověka le péché est entré dans le monde hřích vstoupil na tento svět et s'est étendu sur toute l'humanité. a vlastně položil se na veškeré lidstvo. Et c'est pour ça aujourd'hui qu'il y a beaucoup de maladies. A z tohoto důvodu dneska my žijeme v tom čase, kdy je spousta nemocí. C'est pour ça qu'il y a beaucoup de Z problèmes. tohoto důvodu je také spoustu C'est problémů. pour ça qu'il y a la guerre. Z tohoto důvodu jsou také války. C'est pour ça que des personnes meurent. Z tohoto důvodu také lidé umírají. C'est pour ça que des personnes ne dorment pas le A soir. také z tohoto důvodu lidé vlastně nespí C'est à večer. cause de ça qu'il y a des personnes angoissées. Z tohoto důvodu jsou lidé, kteří jsou, mají úzkosti. Et c'est à cause de ça qu'il y a des personnes qui veulent se donner la A mort. z tohoto důvodu také je spousta, kteří chtějí spáchat sebevraždu. C'est à cause du péché. Je to všechno z důvodu hříchu. Le péché mène à la mort. Hřích přináší smrt. Mais la Bible nous dit que le don gratuit de Dieu, c'est la vie Ale éternelle. Bible nám říká, že ten dar, který je zdarma, je život věčný. Amen. Que Dieu soit béni. Et marqué là, nous pouvons voir que Dieu a donné un ordre à l'homme. A tady vidíme, že vlastně Bůh dal příkaz tomu člověku. Mais l'homme n'en a pas pris garde. Ale člověk tam nevěnoval tomu důležitost. Et il a désobéi. A neposlechl. Maintenant, j'aimerais attirer votre A attention to teďka bych rád, abyste se zaujal vaši pozornost. pas grave qu'il passe dehors. Já nevěděte nějak pozornost, co se děje. Notez la réunion, c'est important. To nevadí, je důležité, co se děje na Essayez d'aller shromáždění. vite. Takže půjdeme trošku rychleji. On n'est pas là simplement pour apporter une prédication de plus. Nejsme tady z toho důvodu, abychom jenom přinášeli slovo navíc. Mais le désir de notre cœur, c'est que vous puissiez changer. To přání v našich srdcích je, aby se mohlo něco změnit ve vás. Pas pour devenir pire, mais meilleur. Ne k tomu, abychom se stali horšími, ale abychom se stali lepšími. Alors j'aimerais que vous compreniez qu'est-ce que le péché produit en nous. Rád bych, abyste pochopili, co ten hřích tvoří, vytváří v nás. J'ai marqué le péché produit en nous. A víte, napsal jsem si, že ten hřích v nás vytváří, Le péché, il désunit. jo, že hřích, nesjednocuje, ale naopak rozptyluje, rozdělává. Le péché sépare. On hřích odděluje. C'est-à-dire un foyer qui est fondé en Jésus. To znamená, že třeba rodinka, která je založena v Ježíši Kristu, na Ježíši, Le péché vient s'infiltrer au milieu du a foyer. ten hřích se pomalinku vlastně vnáší do té rodinky Et il va faire jusqu'à que le foyer se sépare. a může se stát, že udělá až tak daleko, že ta rodinka jde jakoby od sebe. Le péché détruit. Hřích také ničí. Le péché, il met les gens à l'écart. Víte, hřích taky dělá, že vlastně lidé se jakoby
odstupují, vždycky, že jdou jakoby kousek dál. Le péché, il prend un homme et il le met tout seul dans un coin. Hřích dělá, že vezme člověka a dá ho úplně osamoceně někam, prostě, že chce být sám uzavřený. Il le met à l'écart de tout le monde. Chce být osamocený úplně od všech. En lui faisant croire que dans sa situation, lui, il est bien. A věřit v to, že ta situace toho člověka je dobrá. Mais réellement, il a écouté le père du mensonge. Ale ve skutečnosti on poslouchá otce lži. Parce qu'il croit qu'il est bien, mais réellement, il n'est pas bien. Myslí, že je na tom dobře, ale ve skutečnosti na tom dobře není. Ne laisse pas l'ennemi te mentir. Nenechej, aby nepřítel ti lhal. Ne laisse pas Satan mentir. Nenechej satana, aby lhal tvému životu. Mais repousse-le au nom de Jésus. Ale naopak ho odháněj ve Car jménu il a Ježíše. aucune autorité sur l'enfant de Dieu. Protože on nemá žádnou autoritu nad dítětem Que Božím. Jésus-Christ a dit, si nous sommes dans ses mains, Protože Ježíš řekl, že pokud jsme my v jeho rukou, personne ne pourra nous retirer de sa main. nikdo nás nemůže odloučit od jeho ruky. Parce que sa main a créé toutes choses. Protože jeho ruka stvořila všecko. Sa main est toute puissante. Jeho ruka, která je tak všemocná. Donc l'ennemi veut détruire. Takže nepřítel je nám jasný, že on chce jenom zničit. Et j'ai marqué à la fin, A tady jsem si poznačil nakonec, le péché veut t'empêcher že hřích ti chce také bránit, d'atteindre le but. aby si došel až k tomu cíli. Notre but, c'est le ciel. Náš cíl je přece nebesa, je nebe, je raj. Et l'ennemi, il va tout faire Ale nepřítel, on bude dělat všecko pro to, pour que tu montes le but, aby ty si vlastně nedošel k tomu pour cíli. que tu restes sur la terre. Aby si zůstal na této Tu zemi ne vas pas au ciel. a aby si nepřišel do nebe. Jésus-Christ revient bientôt. Ježíš, on se vrátí brzo. Est-ce que vous croyez que Jésus revient? Věříte tomu, že Ježíš se brzo vrátí? Jésus-Christ nous a promis qu'il reviendra. Ježíš nám přislíbil, že se vrátí. Et sa parole est aussi certaine que celle de l'aurore, la Bible dit. Plus sûr que demain fera jour, c'est aussi sûr que Jésus va revenir. A je to jisté, tak jako když schází slunce každé ráno, tak je to jistý, že Ježíš si přijde pro nás. Gloire à Dieu, on va relire un verset. Alors, c'est dans Ésaïe 59, au verset 2. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent en sa face et l'empêchent de vous écouter. Car vos mains sont souillées de sang et vos doigts de crime. Ésaïe 59, verset 2. Cožto 59 Izáš 2 tady. Cožto nejsou vaše nepravosti, které vás oddělují od vašeho Boha a vaše hříchy, které způsobili, že skryl tvář před vámi a neslyší? A 3. Vždyť vaše dlaně jsou poskrněny krví, vaše prsty nepravosti. Là, il est dit dans le verset, Tady napsáno v tomto verši. ce sont vos péchés Jsou to vaše nepravosti a qui hříchy, mettent une séparation entre vous et Dieu. kteří vás oddělují mezi vámi a Bohem. Ce sont vos péchés To vaše hříchy, qui vous cachent la face de Dieu. kteří dělají, že ta tvář Boží je skrytá před vámi. La Bible nous parle d'un point, Bible nám un tady verset dans la říká Bible, o jednom bodě et ve il dit verši. que le Dieu de ce siècle, c'est Satan. Le Dieu de ce siècle Jo, s'appelle a Satan. tam vlastně je psáno, že Bůh tohoto století se nazývá Satan. Il a aveuglé l'intelligence de tous les hommes, A on vlastně oslepil tu inteligenci veškerého lidstva. afin qu'ils ne voient pas briller la lumière de Jésus. Proto, aby neviděli vlastně zářit to světlo Ježíše Krista. Et là, il dit, ce sont vos péchés qui vous A tam cachent je sa psáno, face. že to jsou vaše hříchy, které skrývají tu tvář Boží. Donc, à cause de tes péchés, Takže skrze tvoje hříchy tu te renfermes sur toi-même. ty se uzavíráš sama v sobě. L'ennemi met un voile devant tes yeux. A nepřítel dává před tebe tu nějakou záclonu, prostě něco, abys neviděl. Et il t'empêche de voir briller la lumière de Jésus. A brání ti v tom, aby ty si uviděla to světlo Ježíše Krista. Alors, est-ce que tu vas rester comme ça? Takže chceš takhle zůstat? Tu vas rester en sachant que l'ennemi cache tes yeux? Chceš takhle zůstat, že nepřítel vlastně skrývá ty tvoje oči, že je zakrývá takhle? Tu sais que tu es aveuglé par l'ennemi, tu restes comme ça. Víš to moc dobře, že jsi oslepená nepřítelem a přesto všechno takhle zůstáváš. La solution, personne l'a autour de nous. A víte, to řešení nikdo z nás nemá. Nous savons que la solution, elle s'appelle Jésus. Ale je vous l'ai dit. víme, že to řešení se nazývá Ježíš, jak už jsem řekl. Je ne voudrais pas créer de sentiments, Víte, já nechci tvořit nějaké city, mais je voudrais laisser la puissance du ale Saint-Esprit chci, toucher vos aby cœurs. ta moc Ducha Svatého, aby ona se dotýkala vašich srdcí.
C'est marqué, si par un homme le péché est entré dans le monde, A je psáno, že skrze člověk, pokud skrze člověka ten hřích vstoupil na tento et svět il s'est étendu sur toute l'humanité, a vložil se na celé tady to lidstvo, par la naissance de tak Jésus, skrze to narození Ježíše Krista il a rendu le péché on udělal hřích, à l'impuissance. že je La nemocný, puissance. že nemá, jako ne nemocný, ale že nemá moc prostě. Parce que la Bible nous dit, Protože Bible nám říká, il a effacé že on vymazal l'acte qui nous condamnait. ten dlužný úpis. Et c'était un écriteau qui est marqué pour nous, plus moyen de rachat perdu. Il est marqué sur cette écriture, pour nous c'était fini. Jo. A tady v tomhle tom vlastně bylo jenom napsáno, že jakoby pro nás není žádné řešení a je to pro nás konec. Mais à travers la mort et la résurrection Ale de Jésus, skrze tu smrt a znovu vzkříšení Ježíše Krista, la Bible nous dit que Dieu il Bible a nám vaincu la říká, croix. že on zvítězil na kříži. Et c'est pour ça que nous sommes sauvés, c'est à cause de Jésus. My jsme spaseni skrze Ježíše C'est par les Krista. meurtrissures de son corps que Je nous to sommes skrze guéris. jeho rány, že my jsme uzdraveni. Et c'est par son sang qu'on est lavé, purifié de tout Skrze péché. jeho krev, že jsme očištěni a obmytí od Dieu soit béni, merci všech Seigneur. Je vais refaire une lecture encore A ještě jednou přečtu písmo tady, dans Romains, je to v Římanům chapitre 5, verset 19. 5 a 19. Car comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs, de même par l'obéissance d'un seul, beaucoup seront rendus justes. Or, la loi est intervenue pour que l'offense abonde, mais là où le péché abondait, la grâce a surabondé. Afin que comme le péché a régné par la mort, ainsi la grâce règne par la justice pour la vie éternelle, par Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Octoiec, un ștarna. Piet Deșenia. Verseta Deșenia. Romain Panch. Deșenia, Verseta Deșenia. Jusqu'à 21. Takže Římanům 5, 19 až 21, tady se píše, jako se neposlušností jednoho člověka mnozí stali hříšníky, tak se zase poslušností jednoho jediného mnozí se stanou spravedlivými. Tomu navíc přistoupil zákon, aby se provinění rozmohlo. A kde se rozmohl hřích, tam se ještě mnohem více rozhojnila milost, aby tak jako vládl hřích a přinášel smrt, vládla ospravedlněním, milost a přinášela věčný život skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Adieu, amen, merci Seigneur. Hein? Je ne voudrais pas faire de commentaires. Víte, nechci k tomu dávat nějaký komentář. Et je vous ai dit au début, à cause de la désobéissance d'un seul homme, Řekl na začátku, že skrze tu neposlušnost jednoho člověka le péché est entré dans le monde ten hřích vstoupil do tohoto světa et a atteint toute l'humanité. a dotkl se veškerého lidstva. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui il y a beaucoup de problèmes. A z tohoto důvodu dneska žijeme ve spoustu problémů. Mais le texte ici il dit, Ale tady tenhle ten text nám také říká, par l'obéissance d'un seul homme, že skrze tu poslušnost jednoho člověka beaucoup ont été rendus justes. hodně bylo jako nalezených spravedlivých. À cause de l'obéissance de Jésus. Skrze tu poslušnost Ježíše. Parce que Jésus-Christ a entendu la voix. Protože Ježíš on slyšel ten hlas. Et il a dit, me voici Père, envoie-moi. Hle, já jsem zde, pošli mě, Otče. Il est venu sur la terre Přišel na tuto zem, pour porter nos péchés, nos problèmes. aby nesl ty naše hříchy a naše problémy. Et pour que tu puisses avoir la vie. Proto, aby ty si mohl obdržet ten život. La vie, tu l'as reçue en Jésus. Život ty si obdržel v Ježíši. Prends soin de la vie que Dieu t'a donnée. Se starej se o ten život, který ti Bůh dal. Dieu connaît toutes choses, lui. Bůh on zná úplně všecko. Il y a des circonstances compliquées. Jsou situace, které jsou složité. Mais le remède, il est dans les mains de Jésus. Ale ten lék se nachází v rukou Ježíše. Alors je vais pas aller plus loin, je vais dire le dernier verset. A víte, nepůjdu dál, chci přečíst ještě Et on laisse le Saint-Esprit prendre la réunion entre ses mains. necháme všechno v rukou Ducha Svatého. Faire une dernière lecture, c'est dans le livre des Romains encore, A je to ještě jednou v Římanům, au verset 8, au chapitre 8, kapitola 8 et verset 1. a verš 1. Alors Franck, lis-le là-bas, lis-le. vous. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En effet, la loi de l'Esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi
de la loi du péché et de la mort, car chose impossible à la loi, parce que la chair la rendait sans force. Dieu a condamné le péché dans la chair en envoyant à cause du péché son propre Fils dans une chair semblable à celle du péché, et cela afin que la justice de la loi soit accomplie en nous, qui marchons non selon la chair, mais selon l'esprit. Amen. Je pan náš Štarna. Římanům 8, 1 a 4, tady se píše: Nyní však není žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Neboť zákon ducha, který vede k životu v Kristu Ježíši, osvobodil tě od zákona hříchu a smrti. Bůh učinil to, co bylo zákonu nemožné pro lidskou slabost. Jako oběť za hřích poslal svého vlastního syna v těle, jako má hříšný člověk, aby na lidském těle odsoudil hřích a aby tak spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás, kteří se neřídíme svou vůli, nýbrž vůli ducha. Amen. Mais le plus important, il y a le Saint-Esprit. Et le Saint-Esprit va bien ce soir. Terminer mon message. Et le verset, il dit: il n'y a maintenant aucune condamnation. Pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Alors qui c'est qui appartient à Jésus qui lève sa main ce soir? Qui c'est qui appartient à Jésus? Lève ta main. Amen, gloire à Dieu. Donc à toi, Jésus-Christ ne te condamne pas. Il dit: il n'y a maintenant aucune condamnation. Pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Il dit: si ton cœur te condamne, il dit: moi Jésus-Christ, je suis plus grand que ton cœur. C'est moi qui a formé ton cœur. C'est moi qui a formé les projets sur ta vie. C'est moi qui donne un plan pour l'homme, un avenir. Je te condamne pas. Uderzesz refologarność, mais il te pardonne. Il veut t'encourager. Il veut que tu reprennes des forces. Peut-être tu as déposé les armes. Peut-être tu as mis un genou à terre. Mais sache que Jésus te condamne pas. Que tu prennes ou que tu prennes pas position, Jésus veut t'encourager encore ce soir. Il veut que tu saches qu'il est là. Il est là avec toi. Alors c'est à toi de prendre la victoire. Ou c'est à toi de la laisser passer. Dieu a laissé l'homme libre de son choix. Tu ne mangeras pas de l'arbre, non. Il était libre. Si tu veux vivre, ne mange pas de l'arbre. Mais il était libre. Il a désobéi. Tu veux reprendre des forces? Approche-toi de moi, dit Jésus. Et je m'approcherai de toi. Seigneur, on prie, Seigneur, que ton nom soit béni, Seigneur Jésus-Christ. Merci pour ta grâce, ton amour et ta bonté. Je glorifie, je loue et bénis ton nom, Seigneur. Tu connais les cœurs, tu connais les vies, les besoins. Je te prie au nom de Jésus par le Saint-Esprit. Tu es celui qui convainc les cœurs de péché, de justice et de jugement. Tu es celui qui prend toutes choses entre tes mains. Alors je te prie dans le nom de Jésus, tu connais les besoins qu'il y a là, Seigneur. Dirige et conduis comme tu le veux, à ton nom la gloire. Amen. Merci, Seigneur. Amen. Dostáváme si chválu. Vidíme tu velikost toho slova Božího. Ten ďábel, on je ten lhář. On se ukázal ten jináčí obraz.
No Jezus vynaso, Ale Ježíš řekl, že tu medžive na nuzimni, jestli vy budete žít v hříchu, meren, zemřete. meren, Zemřete. jutlačepen. Je to pravda. Ale te moli jutlačepen kres du, Možná ta pravda ubližuje, besichen menge marodžive na rivo. ale ukazuje nám to, jaký je náš život. Jo, pane skokablepen, A on ve své lásce, ale jo, pretenové. on nás zachraňuje, spasuje. Anjo, ilo, Neboť on je, ochenoga, on není lhář. ilo utlačepen. On je pravda, amen. Ama rikaskula, My chceme si držet toto slovo. sobudbares, Je to hodně veliké. uben chochelo, On ďábel lže. apalota, On lže ve všem. apaketajni chochelo. Každé ty věci v dílu on lže. Tomat si kreso poješ tomu je ti důvel, ti se ní Chtěl bývá, ukázat té první ženě, která byla v Biblii, i se lota šuka. že všechno je krásný. Ben ti to gans goučemu. Byl hodně chytrý tady ten ďábel. Proviraso. Zkusil to, zkoušel to Dinko dives proviralo noch. a do dnešní den stále zkouší pokouší nás. Me frajdamen, Ale my se radujeme, Jezus je utlačepen. nebo Ježíš je pravda, amen. Uwech utlačepen. Ta opravdová pravda, amen. Ale lamle san My jsme marodži. ho přijali do svého srdce, Kama bugar jiva san ale že marodži. nechceme žít v tomto světě. Kama jiva san osunam. Chceme žít v tom, co jsme slyšeli. Bukek strafa. Už neexistuje ten trest, Kovat janu Jezus. protože ten, který v Ježíši, Dal bugar anu už zimni. nekráčí více v hříchech, Dal anu tromšude. ale kráčí v té cestě Boží, amen. Ale skaki šuka ula. Byl to krásné Boží slovo. Pačleme. My jsme věřící, amen. Frajdamen šude. My se radujeme z Božího slova, aleluja. Uni normal. A je to normální. Kova ke frajdel pesgar. Ten, který se neraduje, Ale pasirel peščomone. tak něco se potom v něm děje. To znamená, že něco je špatně u něho v životě. Kava je gar normal. Tohle to není normální. Jech pačlo. Opravdu věřící Frajdel pes. se raduje Debles kola. z Božího slova, amen. Báre si sobota. To je hodně veliký. To gel rikas. Je to potřeba to držet. Kaj retunga. Tuhle tu spásu, Kde jsme udjeve. kterou nám dal Bůh. Jo plesa sobu. On zaplatil hodně. Sa soa kukrajco. Zaplatil na kříži. Me resto meni. Zemřel za nás. Me resto meni. Zemřel za nás. Šte so krefnu me. Stal z mrtvých. Uvedl leno mensigo. A proto se pro nás vrátí zpátky. Ale ubenka melo krelo tu A mariaka. ďábel chce zát naše oči prostě zaslepit. Prenelo bylo noka. A říká nám, on ještě nepřijde, on nejde. Jo penasto. Ale on řekl, Ježíš, Vosigo. se brzo vrátí. Vosigo. Brzo se vrátím. Tu al richtemen. Ty jsi nachystaná? Si al garistemen. Jestli nejste nachystaný, Ma gunga uben. Ma shungara tak uben. neposlouchejte z ďábla. Ilo da funu hochpen. Je to otec lží. Jezus si utlačil. Ježíš je pravda. Amen. Amen. Abu Barbara. Jaký velký krásný slovo. Frajdamen. Já se raduji, amen. Normal. Je to normální, amen. Ale divagi. Zaspáme si chválu. Moli kinasele. A jestli jste možná nemocní, Uvede kainu. Echal petrenen. tak přijďte dopředu a naše bratři se za vás budou modlit. Pačana nu debles kola. Věřte v Boží slovo. Pačan ku develi lo baro. Jeho jméno, věřte, že on je veliký. Sastelo Že yo. on uzdravuje, amen. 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 Bola siadna sele. Amen. Da. Jestli jste nemocní, přijďte dopředu. Amen. Víte, normálně s ním.
Cítíte se dobře v tom požehnání Božím? Chceme ho chválit. Všichni staneme a náš bratr Ken řekl, že Bůh on udělal svou práci. On přinesl slovo Ken a Duch on udělá tu práci. A my nechceme stavět tu zeď před tím duchem. Chceme nechat Ducha Svatého, aby pracoval v našich srdcích. Aby pracoval v našich shromážděních. Amen. Amen. Můžeme se modlit Bohu, zavřeme svoje oči. Amen. Haleluja, chvála, sláva tvoje, Pane. Děkujeme ti za tvoje svaté slovo, Pane, které jsme slyšeli, Pane. Bo ty jsi živý, mocný Bůh, Pane. Jak jsme slyšeli skrze tvé slovo, Pane, tak jsme slyšeli, Pane, že hřích odděluje, Pane, nás, naši duši od tebe, od Boha, Pane. A tě chválím za tu zprávu, kterou si přinesl, Pane, za každou z nás, kdo to mohl slyšet, Pane. Chválím a svaté jméno a prosím tě, aby se nachystal další shromáždění, Pane, až bude, aby to bylo tvých svatých rukou, Pane, jak to slovo, tak celý shromáždění tvých svatých rukou. Haleluja. Amen. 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 Další shromáždění máme v neděli. Vávr zamolgáli men kurko. Tady se Freitag, Samstag, Dika. Uvidíme zítra v sobotu, jak to bude, protože zítra jsme měli normálně do Bohumína k Jessice. Tady se normálně ty farm za Bohumín, tekrát zamolgá paši Jessica. A Kenžalu tady se operace ona. On jde zítra na operaci Ken, takže uvidíme, jak to nakonec bude. Ale Dika pojem do Harlejla Kokova, on Dika na Samstag, uvidíme, jak to bude. Zavoláme si, ale Rufraningy. Ale vyšlo, ale Jana nebyla v tom nebyl,